Marto, jste tváří kosmetiky Papaya. Máte s ní nějakou zkušenost? Mám s ní trošku zkušenost z března tady toho roku, když jsem byla v Austrálii, když jsem tam vlastně přijela se svým přítelem za tátou a jeho celou rodinou, kde tam všude ležely ty krémy, já jsem říkala, co jste se zbláznili nebo něco. A táta říkala, to je neuvěřitelný, a všude nám všecko namazal, ukázal nám svoje děti, jak měly rány a jak jim to zmizelo, já jsem to taky vyzkoušela a fakt to pomohlo, jenom bych to nedělala. Ale je to i jako normální kosmetika, používáte ji? Tak zatím ty normální kosmetiky moc není, je tam denní krém, ale zatím mám jeden svůj, který musím říct dokončit, protože já nerada přeskakuju z jednoho na druhý. Ale používám to na ruce hodně, protože já mám hodně suchý ruce, jako jak si pořád myju ruce kvůli vlastně miminku, tak je mám strašně vysušený a to pomáhá suprově. A jak jste zmínila, máte doma vlastně miminko, malou dceru, kdo ji teďka hlídá? Tatínek ji hlídá, je úžasný tatínek, akorát už mi jako právě volal, že má hlad a už jí dal flaštičku, ale ona přece jenom má radši jídlo čerstvě ohřátý z maminky, než z nějaký flaštičky, ještě malinká. A jak dlouho plánujete, že budete kojit? Uvidíme, já bych chtěla určitě toho půl roku, jestli teda se to podaří samozřejmě, já jsem se hrozně přála kojit, takže uvidíme, jak dlouho to vydrží. A je spousta odpůrců, vím, že hodně lidí jako třeba odmítá kojení na veřejnosti. Co si o tom myslíte vy? A tak na veřejnosti se bohužel prostě občas musí kojit. Jak to ta maminka má dělat, když kojí třeba každý dvě hodiny? To není možný, že jo? Já už jsem taky kojila v restauraci, tak jsem se prostě otočila, šla jsem na místo, kde mě nebylo tolik vidět a mám dost velkých plen nebo šátků, tak se to přes sebe hodím a ježišmarano a co? Jako je to úplně přírodní normální věc. Prostě nikam nevystrkuju, nikdo mě nevidí, takže jsem zahalená, tak co? A zeptám se, jaký je váš tatínek dědeček? Nejúžasnější. On, já bych řekla, že on si nás tak neužil, jako mě a mýho bráchu, jako si užil Elišku a teďko tedy malinký. Prostě neuvěřitelný. A když jsem u nich, tak mi furt bere Marušku. A měla jsi nějaký problém v těhotenství s nadváhou? To ne, já jsem přibrala jenom 15 kilo, ale já jsem malá docela, takže to není tak hrozně moc. A skazovala jste poporodní kila nějak? Tak já jsem zatím, ještě mě teprve končí 6 nedělí. Takže tam ani žádná dieta se nedoporučuje a já i ráda jím, jsem labužník a hlavně kojím, takže jako dietu nějak moc nemůžu. Zatím jsem nějak zhubla přes půlku toho, co jsem nabrala, takže jsem spokojená.